Dneska máme za sebou pátý nahrávací den, hotový jsou v tuhle chvíli bicí a baskytary všechny. A zítra nás čeká začátek kytar a asi i nějaký vokály tomu, aby se to trošku rozložilo mezi to. Že jsme, řekl bych, že jsme tak v jedné třetině práce v tuhle chvíli. Teď jsem v situaci takový, že jsem právě vstal a dělám si snídaní. A to bylo, ty vole, jak se žrání. A beat drives me, a beat drives me, a beat drives me.